Vážené dámy, vážení pánové, moji milí Jihočeši. Oslovuji vás touto neobvyklou formou při příležitosti největšího státního svátku 28. října, data, kdy vznikla samostatná Československá republika. Prožíváme situaci, kterou jsme si neuměli představit ani v těch nejčernějších snech. A to nejhorší, to je ještě před námi. Proto jsme ustoupili od pravidelného oceňování výjimečných Jihočechů. Proto vás oslovuji prostřednictvím sociálních sítí, které příliš nemiluji. Jsem totiž přesvědčena, že mají velký podíl na odcizení mezi jednotlivými generacemi, v rodinách, mezi přáteli, kteří jsou často spíše virtuální než skuteční. Nabyli jsme přesvědčení, že můžeme všechno. Že můžeme z přírody loupit, že ji můžeme nechat bez pomoci umírat, že můžeme asfaltovat či betonovat a dusat pole tak, že země nemůže dýchat. A že to vše bude bez trestu. Ztratili jsme pokoru, ztratili jsme úctu k sobě navzájem. Mysleli jsme si, že budeme stále zvyšovat svůj blahobyt a užívat si. Užívat, nikoliv žít. A teď přichází chvíle, kdy se budeme muset zastavit. Možná je to zastavení symbolické. Dává nám čas přemýšlet o našem dosavadním způsobu života, o tom, jestli jsme někdy také udělali něco pro druhé, především pro ty nejbližší. Jestli neopustíme naše představy o tom, že zábava je cennější než lidský život, dopadneme špatně. Chtěla bych vás poprosit, abyste se opravdu zastavili, začali uvažovat o tom, jestli musíme mít všechno, co nás napadne, jestli opravdu musíme jet třikrát za rok na rekreaci, třikrát v týdnu do zábavního podniku. Kolik z nás svým rodičům raději zatelefonovalo, než aby za nimi zašli a poseděli s nimi? Chtěla bych vás poprosit, abyste byli ohleduplní jeden k druhému. Nosili opravdu roušku. Říkám opravdu, protože část lidí ji nosí staženou pod bradou, část ji nenosí vůbec. Jestli někdo chce tímto způsobem dát najevo, že na nějaká nařízení kašle, je to ten nejhloupější projev rádoby svobody. Svoboda mi umožňuje volně myslet, pochybovat, ale nese sebou také zodpovědnost. Nejen za sebe, ale i za druhé, protože lidé přece odjakživa žijí spolu, pohromadě. Chtěla bych vás tedy poprosit o zodpovědnost. Čekají nás těžké měsíce, kdy se budeme potřebovat semknout, pomáhat si. Chtěla bych vám také poděkovat za roky, které jsem strávila ve vedení Jihočeského kraje. Byly to roky plné práce, problémů, ale také roky, kdy jsme něco tvořili a radost z toho tam i už zůstane. Děkuji všem, kteří u toho se mnou byli. A vám všem, kteří jste mi to umožnili. Jihočeskou šupinu dáme těm oceněným v lepších časech. Hladiny našich rybníků se budou dále lesknout a jejich třpit zevnitř budou přinášet šupiny našich kaprů. Kéž nám všem přinesou štěstí.